připravil, pozor, start! Žáci tří otrokovických základních škol, právníky TG Masaryka a Mánesova, řádili od pondělí do středy pod vedením svých trenérů ve sportovní hale na Štěrkovišti. V rámci projektu Zdravý pohyb do škol se tam konalo pololetní řádění. V soutěži mohli žáci získat medaile za absolvované disciplíny i poháry pro školy za celkové umístění. Zároveň děti ukázali svým rodičům, jak umí běhat přes překážky, házet raketkou, skákat do dálky z místa nebo si poradit se štafetou. V jejich snažení je podporovali také kapitáni, kterými se staly významné osobnosti z oblasti sportu. Atmosféra tady v hale byla nádherná, protože nejen, že si to děti užili, byli povzbuzováni rýšou, byli povzbuzováni osobnostmi z oblasti sportu. Stavil se tady za námi pan Gách, pan Vabroušek, veslaři Vlastě a Petr Čablovi, florbalisti z klubu Panthers Otrokovice, Karel Těpek, Radovan Michajlovič a Michal Naď. Takže ta atmosféra tady byla naprosto úžasná a udělalo to krásný příklad dětem, jak se mají naučit hýbat, ale taky si myslím, že se nám podařilo docílit toho, aby se děti rády hýbaly, protože z těchto třech dnů společného soutěžení to vyloženě těšilo. Je to úžasné, děti sportují, děti se baví, já se v podstatě bavím taky, jsem tady už dneska třetí den, třetí odpoledne, takže určitě úsilí, které je do toho vložené a finanční prostředky, tak jsou účelně vynaloženy a je to perfektní, protože děti nesedí jenom u počítače a u internetu, ale přijdou a pohybují se a sportují. Starosta města Otrokovice Jaroslav Budek navštívil otrokovické první dítě letošního roku. Tím je Viktorie Mudříková, která se narodila 3. ledna ve zlínské porodnici. Kytici pro maminku, hračku a zlatý přívěsek se znamením kozoroha předal starosta šťastné mamince. Malá Viktorka po narození měřila 51 cm a vážila 3,25 kg. My dnes přišli přivítat Viktorku jako první dítě, které se narodilo v tomto kalendářním roce. Máme z toho obrovskou radost samozřejmě, z každého dítěte, které přibíde u nás v Otrokovicích. Chci říct, že je to takové velice radostné, protože je to takové příjemné setkání a přidali jsme jí nějaké malé dárky, které dáváme dětem, které se rodí první v tom kalendářním roce. Takže mám z toho obrovskou radost, předpokládám, že ještě s maminkou pohovoříme a určitě budeme se snažit do budoucna vytvořit takové prostředí, aby děti, které se narodí v Otrokovicích zůstaly a prožili tady celý život. I hned po návratu z porodnice se stala malá Viktorka centrem všeho dění v Mudříkovic rodině. No, tady byly bitky o koupání, o krmení, když jsme dojeli z porodnice, já už teďka de facto nemusím dělat nic, protože tady se bijou o to, kdo bude vyslíkat, koupat, krmit. Ojedinělý zážitek si vychutnali obyvatelé otrokovického senioru při hudebně literárním pořadu s místní spisovatelkou Eliškou Jechovou. Z díla Rodačky ze Slovenska četli pozvaní hosté a o kulturní pohodu se postarali také žáci otrokovické Zušky. 93letá dáma, která za svůj život napsala 16 knih, se k literární tvorbě dostala až v seniorském věku. Za komunistického režimu totiž nebylo možné vydávat neodsouhlasené knihy. Paní Jechová také vydala 2 sbírky poezie s názvem Podzimní sonety a Pocity mého nitra. Nejlépe hodnocené jsou pak její knihy Dopisy synům a Dopisy vnoučatům. Celé její dílo je dostupné například v knihovně Františka Bartoše a také v Národní knihovně v Praze. Eliška Jechová je členkou spolku spisovatelů.
a svou poslední knihu dopsala 3. ledna letošního roku. A právě tato kniha v ní zanechala hluboké citové zážitky. No ne, já jsem dopsala tu knihu a najednou jsem se změnila. Já nevím, co se to se mnou stalo. Já jsem na druhý den byla úplně jinačí, jak malé dítě, jenom jsem plakala.